18. března začala v Jihlavě barážová série, v níž poslední tým extraligy, Dukla Jihlava, bojoval o udržení v nejvyšší soutěži s vítězem první ligy HC České Budějovice. Hosté se všemi esy z NHL začali na Horáckém zimním stadionu dobře. Úvodní gól dal v čase 11:41 Jiří Šimánek. Už po 32 sekundách ale připravil vyrovnání Hlouch, který objel branku soupeře, Kotout se odrazil k Petru Altrichtrovi a ten překonal brankáře Romana Turka. Hosty rychlá odpověď zaskočila, začali kupit chyby a během dalších 5 minut 3krát inkasovali. Ve 14. minutě se prosadila jihlavská posila Michal Jeslínek. Po vyloučení Bělohlava v 16. minutě skorovala Jihlava po třetí. Lubinovou akci úspěšně zakončil Aleš Padělek. Na konci 17. minuty krize českobudějovické obrany vyvrcholila. Na přihrávku obránce Děvečky si najel Michal Jeslínek a svým druhým gólem uzavřel jihlavskou třetinu snů. Ani po přestávce se hosté neprobrali z útlumu a po gólu veterána Lubiny ze 33. minuty už definitivně rezignovali. 6 000 diváků oslavilo vysoké vítězství Dukly 5-1 a dobrý vstup svého týmu do baráže. Odvetu začali hosté úplně jinak. Probudila se první pětka, byť v ní chyběl zraněný obránce Martínek. V 10. minutě se po spolupráci Pletky s Dvořákem prosadil Václav Prospal. Pak domácí ztratili obránce Krsteva, vyloučeného do konce utkání, a ve 23. minutě inkasovali zlomový druhý gól od Petra Sailera. Hosté si pak náskok pečlivě hlídali a čekali na chyby. Na začátku třetí třetiny hráli přesilovou hru 5-3 a Václav Pletka zakončil dokonalou spolupráci Prospala s Ferencem. Kanadský bek ve službách jeho českého týmu byl potom u 4. úspěchu Českých Budějovic, co se hrála další z řady přesilovek. Dukla tentokrát střelecky vyhořela, naopak 3 minuty před koncem dvojice Prospal Dvořák korunovala vítězství hostů 5. gólem. Klíčové třetí utkání v budějovické Budvar aréně začal režírovat už v 6. minutě Prospal. Při přesilové hře vybruslil před branku a předložil gólovou přihrávku Václavu Pletkovi. Další šance ale domácí nevyužili a ve druhé třetině se dostala ke slovu Dukla. 59 sekund po přestávce vyhrál Vala Buly a Pavel Vostřák ostrou ranou vyrovnal. Nervozita se stupňovala, rozhodčí museli řešit několik šarvátek. Těsně po jednom z jihlavských oslabení se ve 45. minutě po spolupráci Štrby a Sailera dostal ke slovu obránce Vladimír Gína. Budějovice ale vedení dlouho neudrželi. Po 3 minutách si Ficens dovolil na modré čáře drzou kličku a z mezikruží vyrovnal. Stav 2-2 pak vytrval až do konce prodloužení. Při samostatných nájezdech dlouho dominovali brankáři. Jediný jihlavský gól dal Turkovi Oldřich Bakus. Českobudějovickým hrdinou se stal Petr Sailer, který překonal Edgarse Masalskise hned 2krát. Druhý úspěšný pokus v 8. sérii byl zároveň pokusem vítězným. Lukáš Říha totiž neuspěl a tak si České Budějovice připsali v sérii hrané na 4 vítězná utkání mimořádně důležitou druhou výhru. 6 500 diváků v Budvar aréně sledovalo na začátku 4. dějství barážové série boj nejen na ledě, ale i v hledišti. Na hrací ploše dominoval Václav Prospal, který dal v 5. a 36. minutě první 2 góly. Oba padli v přesilových hrách a u obou asistovali tvořiví obránci Martínek a Ferenc. Kanadská akvizice z Calgary dostala před utkáním jako poděkování za pomoc Jihočechům zlatý prsten. Hostům rychle ubývaly síly, ve třetí třetině jim pak domácí uštědřili ještě 2 údery. Nejprve proměnil Václav Pletka už 3. přesilovku Budějovic. V 57. minutě podepsal vítězství 4-0 Radek Dvořák. Jeho druh a šéf první pětky Václav Prospal byl u všech branek vítězného týmu a za 2 góly a 2 asistence si připsal 4 body. Zápas, který se nakonec ukázal jako postupový, 26. března 2005 sledovalo na Horáckém stadionu 6 420 diváků a budějovickou enklávu poprvé rozehřál Radek Martínek v čase 25-22, pro kterého branku připravili Prospal a Ferenc. Také druhý úspěch Českých Budějovic přišel při přesilovce. Ve 24. minutě u něj byl jako asistent Prospal a střelec Pletka. Po chybě v jihlavské rozehrávce se v 28. minutě dostali hosté do přečíslení. Jiří Šimánek přesně zakončil a zvýšil na 3-0. Jenom malou jiskrou naděje pro Duklu byl při výhodě jednoho muže navíc po Hlouchově akci gól Petra Punčocháře.
Ve 47. minutě to už bylo lepší, protože Michal Jeslínek snížil dokonce na rozdíl jediné branky. Jenomže další možnosti už jihlavští spálili a tak zbyla Richardu Fardovi jediná karta. Masalskis opustil branku. Ovšem 7 sekund před koncem se ze sevření domácích vymanila nejlepší českobudějovická dvojice. Radek Dvořák dal gentlemansky přednost Václavu Prospalovi, nejproduktivnější hokejista první ligy i baráže, který v sezóně nazbíral 118 bodů za 43 branek a 75 asistencí, odstartoval postupovou radost Českých Budějovic. Naopak Dukla Jihlava se po jedné sezóně s nejvyšší soutěží musel rozloučit. Nepomohl jí ani náš nejzkušenější hokejista Ladislav Lubina, který 26. března 2005 sehrál své 866. utkání v nejvyšší soutěži. České Budějovice mohly nejen slavit, ale i tleskat věrným. Jeho Čechům totiž nejvíce pomohla pětice vlastních odchovanců. Po roce se tedy do Budvar Areny zaslouženě vrátil extraligový hokej.